Českomoravská vrchovina se rozkládá na území, kde se setkávají historické hranice Čech a Moravy. Zdejší mírně zvaněná krajina je doslova poseta zajímavými historickými sídly se spoustou pozoruhodných památek. Hned několik jich najdete v Polné, která se nachází mezi Jihlavou, Havlíčkovým Brodem a Žďárem nad Sázavou. První písemná zmínka o tomto městě pochází z roku 1242 a nalezneme ji v majetkové listině Jana I. z Polné. V průběhu staletí se Polná rozrůstala ruku v ruce s tím, jak rostl její význam. Jelikož se jednalo o významné obchodní středisko, mohly zde začít vznikat cenné historické stavby, ať už světského či církevního druhu. Kostel svaté Kateřiny je druhou nejstarší památkou města Polná a nachází se na vrchu zvaném Kateřinov. Jan Ptáček z Pirkštejna zahájil jeho stavbu mezi roky 1378 a 1389. Původně tato stavba sloužila obyvatelům zdejšího hradu a k němu přilehlých stavení. V průběhu staletí prošel mnoha změnami a také přestavbami. Původní gotická stavba tak dostala i některé prvky z jiných slohů. Dnes nám původní styl připomíná třeba zachovalý raně gotický portál. Tento kostel ale nezažíval jen dobré změny. Ošklivě se na něm podepsal vpád švédských vojsk, která jej roku 1647 těžce poškodila a hlavně vypálila, ale již o 9 let později byl znovu opraven. V průběhu 18. století byl dokonce na zhruba 10 let osvěcen. Ke kostelu přiléhá také menší hřbitov, na kterém odpočívá třeba polenský mecenáš Karel Varhánek a další významné osobnosti z tohoto regionu. Kostel svaté Kateřiny je již po dobu 120 let vybaven těmito varhanami. Jejich výrobu obstaral mistr Jan Tuček z Kutné Hory. Aby si mohli krásu kostela svaté Kateřiny vychutnat i další generace, probíhá se již několik let rozsáhlá oprava. Jejím úkolem je jednak stabilizovat stavbu do budoucnosti a také napravit některé přešlapy, kterých se naši předkové dopustili. No, ta práce obnáší celkovou obnovu kostela, protože tam jde ruku v ruce jednak stavební obnova a jednak restaurování mobiliáře a výmalby. A tomu restaurování samozřejmě vždycky musí předcházet ty stavební práce. A z těch stavebních prací už bylo uděláno statické zabezpečení zdiva, zejména restaurování a obnova krovů a kostel dostal novou krytinu, šindelovou, jako byla ta původní. Interiér kostela svaté Kateřiny zaujme na první pohled působivými freskami, které nyní tým restaurátorů pečlivě obnovuje. Je to bez přehánění mravenčí práce, na kterou se nedá spěchat. Odborní restaurátoři zde postupně odhalují a opatrně fixují malby, které třeba i stovky let nikdo neviděl. Ty nástěnné malby v kostele svaté Kateřiny jsou prvotřídní a maximálně zajímavou památkou, protože se tam dochovaly malby z několika období. Jednak malby z doby gotiky, tam je například právě znázorněna světice, již je kostel zasvěcen, tedy svatá Kateřina se zlomkem kola, na němž byla mučena, které je jejím atributem. A potom jsou tam christologické výjevy a různé dekorativní malby. A co je na restaurování fresek v kostele svaté Kateřiny nejsložitější? Je to právě bohatá historie této stavby, která sebou přinesla několik vrstev nástěnných maleb. Z mého pracovního úhlu je nejtěžší dobře prezentovat všechny ty malby z těch různých časových období,
protože ta koncepce nemůže být taková, že zrušíme ty mladší a budeme prezentovat jenom ty starší. Takže v kostele vždycky bude možné vidět vedle sebe malby, jejichž dobu vzniku dělí několik staletí. A to je vždycky takový určitý etický problém, protože ty malby se prolínají, jdou přes sebe a je to teda i vždy ruku v ruce s památkou péčí. Díky pečlivé práci restaurátorů a postupnému zvelebování kostela svaté Kateřiny bude zajištěno, že se i budoucí generace návštěvníků budou moci kochat působivým umem našich předků.